Stop, si ho aquí. Mampo. Trnou sup. Nicméně venku je dešťos a chladno. Mám tedy mi nějaký rozpis na závody, uvidíme, zda tam půjdu nebo nepůjdu. Každopádně, kam půjdu, dnes je jasné. Librosvičkovi. Nebo komu? Monče? Udělat nákup os? Každopádně venku je asi snad, já nevím, 12 stupňů. Myslíte si, že Librosviček A si již natěžil dřevo? Dalas. Tak, výpasově, ještě tady šlapu na rotopedu a projíždím si videosák včerejší, kdy jsem do Varunka a jak jsem za ten žebřík. Ty dvě svíčky, plamínky takhle stály rovně a potom, já nevím, jakou dobu, kmitaly. Zřejmě do nich foukal balon. První ta kamera, když jsem bral vařič a teď toto. Pivosové, to je prostě masakr. Varunku, zdravím tě. Dás. Tak, pivosové, začíná nám dokonce i pršeti a fakt je chladno. Nicméně, naposled jsem tam nechal kameru, kdy tedy mi měli herci mluvit o svém životě, o svém dětství. Ujmul se to jenom Librosviček A, protože Monča tam chodila uražená, furt tam něco nadávala. Zřejmě si s Mončo přečetla komenty a pochopila, že lidé tě úplně tak nemilují, jak jsi myslela. Nicméně, máme tady speciální notýsek. MTR Liboros A. No a v něm jsou otázky, neboli questions. Počkej, otázky. Yes. A oni budou dělat answer. Yes, of course. A ta poslední, ta je trošku, řekl bych, lahůdková. A napadla mě, když jsem si opět vzpomněl na Varunečka. Všechno víme, máme water, jedeme dál. Máme si Marušku, jakož já mám information od Čeka na říše. No čo, Maruško, jak je? Pohodě nebo nemocnice? No, dneska teď tam jedu. Do nemocnice? No. Jo, takže peníze ti dal, jo? Lábus. Já jdu do nemocnice, protože mi není... Dobře. Jo, a peníze ti dal už lábus? No, tady na něj teď právě čekám a jedu tam. Ne? Jasně. A zůstaneš tam, jo? Zůstaneš v nemocnici? Je to až takhle vážný? No, asi jo, protože já už 7 nocí nespím. Jo. A nepomohlo to, jo? Antibiotika. No. Ne, nepomohlo. Antibiotiku vůbec. Jo, mě to říkal, víš, že ti včera volal Marcel. Zvracíš. No, ještě k tomu zvracím. Dobroš. Oni to říkal, víš, Marcel, že včera měl jako výjimečně směnu, tak musel přijet a říkal to, že ti prostě není dobře, no. No, nebylo mě včera, vůbec ani jsem se hnout nemohl. Já vím, Maruško. Začali mě i bolit nohy. Dobrý, tak pak mě dej vědět, jestli tam zůstaneš nebo to, jo, jo, že bych tě Marcel navštívil. Dobrý, jo, jo. Tak pa, čau, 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 čau. Takže, posové, já tady mi vím od Čeka Noříše, který právě Marušce volal včera. Protože musel jít do worku, měl speciální směnu navíc. Nicméně, Maruška mu řekla, že mu je blbě, ale že by šla do nemocnice, ale musí prostě jít za lábusem pro Lovakose. Teď na ní čeká, předpokládám, že 10 hodin před poštou. Jinak by tam teda šla. Čak Noříš, jako neměl to nějak podloženo, by nic za to nedal, že v té době, když si volali, tak byla herně, jo, protože byla trošku nevrlá, něco ve stylu, proč ji otravuje, když je blbě, ale říká, nevím, jako nevím, je to takový můj pocit teoretický, protože oni tam vlastně nechala 5 kilo, já myslel 4 kilo a 5 kilo. To znamená, že dnes dostane 7 kilo. Říká, že jde do nemocnice, jo. Zřejmě tam asi nějak vyšetří, jestli tam nechaj nebo nenechaj. A nebo půjde nejdřív
si zablikat. Já jako v Pílosové nevím. Jediný, co vím, že Maruška prostě je závislá na blikačkách. My jsme venku opravdu máme rain, to znamená, že předpokládám, že herci budou doma a budou si topit. Proto dostanou otázky, ať trošičku také něco vyplodí ze svých los malicos. Ale sleduj to. To tě prostě nebaví. Už na ní tě tolik nebaví Atmos. Los. A již blikáme Píplosové. Nicméně tady levá, až popadá listí, se nám zřejmě zjeví základna. Já jsem si myslel, že to je rostí základna, ale není tomu tak, protože rostíček tam hraje druhý, spíš třetí houslo, jo? Jsme opět teda cedule v trapu, to je logičen, že je v trapu, ani už nevím, kde je. To znamená, vezmu water, yes of course, lovakose, sešítek, mám tam asi, co jo, možná 10 litrů wateru, ať to nemusí kupovat, že jo, což je nesmysl. A případně si vezmu foun od Monchi, pokud ho bude mít již vybitý. Byl jsem tady naposled vlastně předevčírem a Monche jsem dával, protože Libros A řekl u kolegyně, 200. Nevím teda, co ještě měli nebo neměli. Jedno vajnos a že prý měli ještě tabák na jeden den, to znamená, vem si, že v neděli měli velký tabák. Počkej, jo, v neděli? Jo, v sobotu. Ráno. V neděli, dneska je středa. Byl jsem tam předevčírem. Jo, v neděli. A oni vlastně říkali, v pondělí, že mají jenom na jeden den. To znamená, že tabák, a to ještě měli cíga v neděli, pro který si Monča došla, minimálně jedny. Nevím, kolik teda ještě prachu. Takže jejich spotřeba tabakosu je neděle, pondělí a na jeden den. Tak dejme tomu 3 dny, ale to právě musí mít ještě dobrý kolik krabiček cík. Takže si jim ta spotřeba je minimálně zvláštní. I ohledně spotřeby lovakosu, tam je jedna otázkos. Kořínek, ona mě číhá. Normálně, já jsem to viděl, vy jste to neviděli, já jsem to natáčel. On normálně takhle jakoby šel doprava doleva, jako jel kivadlo, něco jako boxeři. A myslel si, že mě nachytá. Jo, a tady má bráchu. Kamarádičkové. Já vám dámy, moji kořínkové. Tak. Jinak teda přestalo pršetí, ale předpokládám, že herci budou hotýlku MTR, pokud není pokakaný. Jinak se přemístí do čistého, relativně čistého karavanu. Nicméně lábus je tady na tom, že jo, na nádraží nebo pošta u nádraží. Nepředpokládám, že sem půjde bydleti. Ač pokud by teda něco stropil, jako minule, kde se tam schvastal, dělal tam nějaké rigulose, tak je možné, že by se sem vykázal. Nicméně by měl důchodos, Libros řekl, aby ho neměl už. I ta je taková jedna otázka. Takže je možné, že Monča by se opět přesídlila na pana Žabičku a vlastně si ho osedlala. Tady se něco topí. Topíme? A? Topíme? Nekecej! Kdo tam všechno je? Jenom vy dva? Jo? Topíme. To jsem ani nepředpokládal v tom největším snu. Jinak je tady lábus, to víte? Je tady lábus, to víte? Nevím, on bere dneska dům. No a Maruška tam dluží nějaký prachy, takže Maruška už na něj čeká. Ty tady máte za topíno. A já jsem si dělal prdel, ne? Topíš od rána. Jo, a já jsem si dělal srandu, já jsem si myslel, jako, že tady nebude za topíno. Čím jste zatopili? Nevím, tady je málo dřeva. Třeba na drevo, ne? 4x. Tady je málo dřeva. Takže chodí na Monča? Jo, on nemůže chodit vlastně, ne? On nemůže chodit. A jo. Jak to bude dělat? Berli, kde se dá sbírat dřevo a ještě... No jo, když chodil tady na nádraží a pro vajnost, tak chodil bez berle. A to jsem bohužel. Jo. Takže až se hodí, se můžeš na dřevo. Jo.
Perfektní. Takže, jinak teda, já mám... Perfektní všechno, vzal jsem vodu. Já bych vám tady nechal tu kameru potom, protože mám pro vás... Vy jste chtěli otázky. Vy jste chtěli otázky. A nesmíš do toho hemsnout hlátou, protože ty do toho hemsnou. No hemsnout do toho. Vy mi to budete vařit? Takže už nebudete? Já jsem si dělal. Nesmíš do toho, jako když do toho nebouchneš, tak to nemá, nemůže to spadnout. Já jsem si dělal dvě topinky. Jo. Ale tady na tým. Co? Topinky? Poušťáky vlastně. Počkej, já to malinko, hele, to nemůže spadnout, když do toho nebouchneš. Máte nějaké otázky, protože něco zajímá můj ženu, něco zajímá můj tchyni, něco zajímá i mě, takže jsem vás nějaké otázky. Máš dobrý boty. Perfektně, dám tě. Tak, co jsem to chtěl říct, jo, poslouchejte dobře. No. To bude vlastně poslední otázka. Poslední otázka to bude. Já to malinko tím. Věříte na posmrtný život? Jo. Já jo. Proč? Opět včera zážitkost brutální. První zážitek, jak jsem ti říkal, jak jsem byl u barona a bral jsem právě ty vaříče. Jinak teda bombu mám pro tebe novou. Máš to na systémy? Tu mám doma, jo, až budeš potřebovat, tu mám doma. Klíčkou, ale. Já ti to jen prohodím, ty bomby. Však jo. Klíčku jako mám, ale nepotřebuji, že já jim dám ti... Ne, musíš to jako nějak přinít, jo? No to jo, to mám, to mám. To mám právě tu od barona, já jsem mu dal baronovi. No tak to je posmrtný. Poslouchej, poprvé jsem vzal právě ten vařič a ty bomby, tak ta kamera, tady ta, vidíš ten stojánek? To není možné, aby to někdo udělal jako, nevím, nějaký pavouk. Se posunula takhle doprava třeba o 10 cm. Když jsem vzal ten vařič, sama od sebe. A včera, on tam měl dvě svíčky. Já jsem je zapálil, já jsem tam celý zkontroloval. Měl tam nevlec, protože já jsem to zadělal, zavřel a vzal jsem si jakoby schůdečky svoje. A když jsem, zapálil jsem svíčky. Tam je absolutně bez větří. Ty jsi tam nebyla nikdy, Munčo, viď? Teďka jsem nebyla, no. Ale ve mně jsi nebyla nikdy. Ne, nikdy ani škole. Absolutně bez větří tam je v tom mostě. Ty dvě svíčky takhle plápovaly vedle sebe. Já, když jsem si půjčil jeho žebřík, když jsem potřeboval si jít dolů a vzal jsem ten žebřík, tak zhruba já nevím, minutu ty svíčky takhle někdo rozfoukal, ale minutu do nich foukal. Že, neříkej mi, že to nebyl baron. Maminka nebo tchyně říká, že tam prý je 40 dní vždycky. Že prý jako když zemřeš, tak ten duch tam je prý 40 dní. Já na to věřím. To není možný. Absolutně bez větří a svíčky takhle stály. A když jsem vzal žebřík, tak takhle hele. Nicméně, vzal jsem teda vodu. Já vždycky beru vodu. Jo, tady je. Možná nějaký 10 litrů. Tyjo, já jsem rozšlapal asi hovno. Ne. Tady smrdí hovno. Ty jsi rozšlapal hovno. Aha. Mně rozšlapal hovno. Cítím to. No tak je to na botě. Mončo to má na botě. Veš mi štěstí, Mončo. No to jo. To jsi rozšlapal z hovno. Ne. Maruška teda dneska jde do nemocnice. Čím hlavou? Ne, nějaké ledviny a čekala, až oni vrátí ještě prachy, lábu 700. Jinak by šla včera... On jí dlužil peníze, jo? No to tvrdí ona, že jo? Ale... No já ti říkám. Od něho půjčovala ona. No tak třeba se to prohodilo. Tak máte teď vody, máte mrak. Ty u toho máš nějakých 15, 20, minimálně 25 litrů. To vám to jak neubývá? Voda se neztratí. Čím si měte ruce? Vodou, ne? No tak jako když tady je furt stejná, vole. Hele. Víš, kolik máš peněz? Nevím. Nějak jsem to využili, jak jsem ti dával ty 200? Uh-huh. Na co? Na cigarety a tak. A tak, takže na žádnou nohu, no. Osvěžovač. Takový to nejdůležitější, co je potřeba, jak je. Osvěžovač duchu, že jo, cigarety. Protože aby ti to tady nesmrdilo. Mě to jedno, kámo, ale ne, já myslím, že to je... Záleží, kolik stojí kaplandu osvěžovač? 19. No záleží, jestli je fakci nebo není, no. 19. Po 20 neseženeš, 20, 30 korun. No, já jsem oba tu koval ten za 45. Co? Za 45. No, tak to jsi přeplatila, nemáme koupit za 20, no. Maximálně 30. To jako voní pěkně, ale... No jo, tak to jsou takový ty nejdůležitější věci, co potřebuješ. Vem si třeba 45, to je to nejdůležitější, co potřebuješ, to máš skoro dva vanilosy. Takže pak, až nebudeš mít, tak se tady bude. Chlastej si osvěžovat vzduchu potom. Kolik to je peněz? Chlastej vodu. No pak budeš chlastej vodu. Kolik to je peněz? Nevím. No já to vím. 1200, protože jsem ti dal minule 2 kila. To bylo vlastně předevčírem a už jsi suchý úplně. Není tady ani drobák. 1200, takže jsou dvě možnosti. Buď to ten nákup bude jakoby dneska za plná verze, anebo nebude plná verze. Vy máte, víte co? Má napsané. Jo. To by bylo za plnou verzi. Tady do budoucna máte i notísek. Ale to si myslím, že už teď se nevyplatí až na příští důchod, ten notísek. A tady máte notísek otázky odpovědi. MTR, Liboros A, Monča. To jsou šitý staré zošity, ne? No. Pak to třeba zkusit to přečteš, ty otázky. A já si teda podělám nejdřív na popos. No to jako bude... Nejdřív možná přečteme otázky. Za litr určitě. Kuřecí játra. To má ráda. Těstoviny. Toustový chleba, salám, magi, hořčice, cibule, okurky, kávu, navlhčené kapesničky, toaleťák, tabák velký,
papírky, víno, šestka, sladké, tři, co to Uvazí. Je? Uvazy. Dneska už nemáte žádný prachy. Co mi to říkal? Mončo, dneska už nemáte žádný prachy. Toto je poslední nákup, já to vidím, že jo. Když tady vidíš tady jenom tabák a vajnost, tak už jsi na 5 kg. Jenom tabák a vajnost jsi z 5 kg. Takže už jste vlastně bez peněz. Doufám, že to teda vyjde, ty peníze, protože tady máš 12 stovek. A vem si, že dneska kolikátý může být? 22? No, dneska 22. No tak 8 sebralo, kolik to je dní? 14 dní, no. Plus dneska budete mít, tak já nevím. Vajnost bude na večer. Telefon máš to? Dobitej? 13% máš. Tak ho pak chceš to? Jo. Přinést večer? Jo, já tak. Já jsem dala powerbanku a to len 5 minut nabíjelo a konec. Tak jsi mi špatná powerbanka. Ne, ona včera nabíjela. Jo. Nenabíjala jsem včera. Já dokonce, Munče, mám i pro tebe to, k tomu telefonu jsem našel, že byly sluchátka. Ale že mám sluchátka k tomu telefonu, kdybys pak chtěla. To znamená, já si ten telefon vezmu, klidně až třeba potom, nebo jestli chceš, to je jedno. Chceš ho, klidně se ho, ne, kdyby něco ještě, než přijdu a já pak tě přinesu zase večer plně dobitej. Nepřečteš to? Já to, teď to přečtěm. Tak počkej, jestli přečte tu otázky. Ale to přečtěm. Vůbec. Zkus to přečíst. Psal jsem to já. Ona na to vidí, já na to nevidím. Ale budeš vidět, ale štěčka zacelaný, ne? Jo, tak počkej. No, víš, jak je. Zkus, jestli to ono. Kam byste chtěli ještě v životě se podívat? Perfektní. Takže to čteš. Co? No počkej, ale to bude trošku něco jiného. To zase třeba chtěla, víš, tchýně. Tchýně jsem ptal, a kam třeba oni by se chtěli někdy ještě v životě podívat? Jakoby kamkoliv, jestli třeba. Znamení. Nemusí to být k moři, mohlo to být třeba za svou rodinou, za čímkoliv. A já říkám, tak já udělám otázky, takže já přečtu, jo. V životě podívat a proč, ale jako lepší to třeba rozvíst. Příklad, třeba já za sebe. Rád bych se podíval zpátky ještě jednou do Indie. Indie, jak jsem tam spal, udělal jsem si právě postavit ten baráček, na základě toho mě napadlo postavit ten toho týlek MTR, protože já jsem se tam postavil jakoby z klacku, z bambusu, z těch listů, z těch palm jsem si udělal baráček, nebo já jsem si to jakoby dodělal, tam jsem spal. Prázdný pláže, nikdo nikde, absolutní čistý moře, teplo, příjemný lidi, finanční tam bylo jakoby za velmi levno, prostě jedna z nejlepších zemí pro mě, tam jsem třeba běžel, a jen 5-10 kiláků nepotkal si člověka. Hotely, nikde nic takového, krásná příroda, čisto, zvířata a ta symbioza, jak tam prostě spíš u toho moře, jak stečíš to moře, ty zvířata a všechno, to bylo pro mě tak masakrojní, že jsem přijel a viděl jsem tady Liborosa, který chrápe na pytli černým a říkám, pojď Liboros, já jsem vzal normálně pilku, provázek a udělal jsem konstrukci, to bylo první věc a pak jsem udělal plaku, to jsem dělal celý den. Ale pak mi říkám, to je slabý. Tak jsem postupně začal dělat, obtloukal. A teď si lidi vemte, že tento baráček MTR stojí už rok a půl. Skoro vlastně dva. Já jsem vlastně přijel z Indie, to byl prosinec. A já jsem začal na to makat. Tam bylo 40 stupňů, tady bylo vedra, tady byla zima. Takže tam bylo, já jsem začal nějak z Indie. A vlastně pak jsem to předával na Štědrý den. Ale šel jsem, byl tady ten stoleček a tak dále. A já jsem na to makal ve dne v noci, dá se říct třeba 14 dní. Musíš poskat materiál, víš, jak než to nanosíš, ta lepenka je obrácený, bylo to docela vtipný. Ale neteče se mi to. Monča mi pomáhá, si vzpomínám s tou lepenkou, ty jsi pak na mě ještě žádnil, že je se mnou a takový tak. No jo, to si vzpomínám, Lábus tady byl, víš, ještě tenkrát, Maruna tady byla, no. No teď jsem se tě chtěl něco zeptat. Pojď, no promiň, to jenom, že abyste to jakoby víc rozvedli, no. Tak se dej něco dobrý, mám ti, začím mozek. Máš majnost? Mám. Já pak uvidím, co o víkendu mě napadlo taková kravina. Taková kravina mi napadla, víš, o víkendu. Kravina mi napadla, že bych vzal normálně motorovku a natěžil tady třeba hromadu dřeva. To by šlo. Zima být zima. Na zimu to je dobrý. Teď má být v noci asi minus, na minus asi plus 4-5. Kdyby ten idiot Parma mě nevyhodil tu sekiru. Prosím tě, ty jsi už takových sekir a pilek, že ne, to si ona byla úplně nová. Já vím, ale... To musíš pak koupit z výhledového důchodu, nebo já ti dám sekeru, ale tady stejně nebude, ten den tady nebude, ty vole. Já nevím, jak to udělat, ty vole, těch seker, pilek, všeho, co se tady koupilo. Jo, když opomenu ty rády a všeho, prostě ty to nemají jako, víš co, to je spotřeba minimálně zvláštní. Rádio funguje. No to se divím. Tak, jaké máte plány na zimu? To bude dvojka. Rozveď to, jestli máš nějaký plán, jakýkoliv. A nebo co by tě třeba napadlo na zimu? Vem si, za chvíli bude zima, minus 20. Je to tak? Svoboda. No tak to si řekneš ty, jo. Nebudu mu to pít. Kolik jste přibližně v životě měli partnerů? Můžeš říct třeba buď to nějaké číslo, nebo zhruba. Jako... No, jakoby techtle a mechtle. Jako tuli. Kým jsem žil legálně?
Ne, tuli třeba. Je, dá se to spočítat? Ne, a pak se musí vypíchnout třeba, já nevím, něco z toho, já nevím, třeba příklad. Já ti můžu říct, žiju vlastně, já žiju akorát s jednou ženou celý život, takže nemám co vypíchnout. No. Předtím jsem měl nějaký takový techtle mechtle, samozřejmě, jako že dáme se zamotáš na diskotéce, ujedou ti nový šup a už jsi zase venku. Už chodíš taky na diskotéku, ne? Vy to znáte, diskotékové lásky. Řekni tři auta, který byste chtěli a proč, jakýkoliv. Značky, já typy, vím přesně. Autobus, já bych řekl, že chce autobus. Kamion. Kolik byste potřebovali peněz na měsíc, kdybyste bydleli v bytě? Kdybyste bydleli v bytě, kolik byste potřebovali peněz na měsíc? Vem to v kompletosu. Elektrika, nájem, že jo. Monča si myslím, že možná nevím, kdo bude větší přihled. To mě i zajímá. Já budu mít přihled. Otázka je pro Monču. A to se ptá zrovna přímo moje tchyně. A ji potom odpovím, jak tady nebudeš. Jo, takže to je jen pro tebe. Seš mladá ženská. Což je pravda, 41 roku. Půjdeš někdy do práce a žít normální život, rozveď to. Jako seš v nejlepších letech a do důchodu myslím, že ženský chodí v 65. Ty máš 25 let do důchodu, což by se ti vypočítal nevím z čeho, ale to je jedno. Vem si, že těch 41 roku seš vlastně fakt mladá ženská. To není... A jestli fakt jako, ona to myslí. Chce ta Monča tady jako strávit celý život takový na ulici tady v nějakým baráčku? A... Takové tříně. No. Protože já jsem jako, víš, říkal, jedu za váma a ukazoval jsem video a ona říkala, že tam Monča je mladá ženská. A jak tam je dlouho, víš, tak já říkám, hele, já si zeptám. A otázka je jen zase pro Livorosečka. Chceš jít bydlet na starý kolena a mít nějaký pohodlí? Vem si, že třeba za rok, za dva, za tři už ti bude kolik 56, 7, 8, 9. Vem si Baron 62, to je on tam žil 18 let, on je takový to svoje pohodlí, jo. Ale jestli jako, bys vůbec o to stál, to znamená, že jste pohodlí. No tak to mi je jasný. Ale jako pohody je takový, že ráno si vstanu, je teplíčko, jdu si dát kafíčko, pustím si televizi, pak si udělám mé snídani, udělám si třeba míchaný vajíčka, potom si řeknu, co budu dělat, tak podívám se na internet, podívám se na psychopata, jdu se třeba projít, vemu si pejska, takový jako by styl, na stáří, víš? Na stáří. Je stáří. Jo, to je z jakého filmu? Já vím. Tak a tady další otázka. Co je pro vás v životě nejvíc? To jsme i bavili se jakoby tchýni. Co jakoby nejvíc? Cokoliv, a můžete to rozveď. Teď mi to neříkej, nás to zajímá všechny, protože ať tady máte nějakou činnost. Počítej, že hele, když budu fakt makat, tak jako po půl hodiny to nedám tohleto. Takže pokud když to do toho, tak prostě už já nevím co. Nechám to pak na vás. Jinak teda Liboros minulý mluvil dobře. Monča moc nemluvila, ta řešila nějaký komenty. Jsou samozřejmě lidé, kteří milují Liborosa, který milují Monču. Ale já jsem byla jedna tam. Ona to vybrala smrt, tak ona víš jak to, ne? No, tak, jo, takhle no. Jo, a ještě nadávala na Davida Stalloneho, takže on si koupil boty za 40 tisíc. To já bych neřešil, no. A tam jsou samozřejmě, takhle, jsou lidi, kteří mají rádi tebe a Liborosa. Co bychom si nalhávali, pokud víme třeba, co dělá Monča za brikule z Rostu a tak dále, tak samozřejmě to jde proti tobě, jde logicky, Mončo. Ale jde ohledně toho chlastu, no. Monča, když se schlastá, tak dělá hrozně brikule. Když je střízlivá, tak se lidi mají rádi. Víš, jak to bylo v loni? Ty fanouškové, jak ti všechno posílali? Protože si prostě nedělá brikule. Byla si hodná, byla si v bytě, jezdili jsme na Hrádek. Víš jak? Vždycky prostě aktuální situaci. Když Monča dělá kraviny, tak není v oblibě. Nebo si takový furt, jakoby, že nedělá extra kraviny, že jo? To je takový spíš jako dobrák, blbec vůl. Tak. Tak a co si myslíte o dětích, vztah rodiče a dítě? Což vlastně napadlo mě, protože dneska Sašenka poprvé dělá kliky. To má na bříško a takhle jako by se zvedala ručičkama, jo? Takže tak, třeba nějaký zážitky, třeba i jakoby ohledně vašich dětí nebo cokoliv. A teď, to je předposlední otázka a pak bude ta nejbrutálnější bude na závěr. Vzali byste se někdy jakoby klasickou svatbu, protože samozřejmě i to zajímá fanoušky. Pokud by náhodou, no tak to není říkej, pokud by náhodou tomu došlo někdy, tak by se vystrojila obrovská sláva. To by bylo dva herci na úřadě v top šatech. Ty. Aleši, zaprvé ona nemůže. Počkej, to mi tam říkej. Pak lidi už teď nebudou natěšení. Já to pak rozpůlím u nějaký brutální otázky, která bude základní, protože tady už koukám, že je 18 minut, takže to, aby to nebylo hodinový videosáv v kuse. A teď, a to nejdůležitější musíte otočit na závěr. To už jsem vlastně řekl. Věříte v posmrtný život a proč? A teď. A že vše, co děláte, se vám jednou vrátí? Tomu se říká karma. A řekněte svůj nejlepší třeba dobrý skutek, co jste kdy v životě udělali, a nějaký nejhorší. Pokud nechcete říct nejhorší, tak třeba řekněte aspoň nějaký jakoby špatný skutek. Každý udělá nějaký špatný skutek. Třeba já nevím, něco si někde přemístil, nebo já nevím, cokoliv teď, co tě napadne.
A ten úplně to nejlepší, co bys považoval za nejlepší svůj skutek v životě, dobrý. Já třeba bych vypíchl tak, jak jsem v té herně, nebo asi nejlepší, zachránil toho barmana. No. Toho barmana, no. Který byl přepadený, že jo, a vlastně já jsem okamžitě, že jo, zavolal záchranku a tak dále. No a pak jsem toho panáčka, který to spáchal, dopad. A žral mě u srdce, že dostal, teď mi se dostal 20 tečku, panáček. 20? 20, protože to byl recidivista, no. takže to je takový jakože skutek. Vlastně jsem mu jakoby zachránil toho barmana, jsem ho našel a pomohl jsem společnosti od tohoto zlořáda, který by páchal dál, protože on řekl, že chtěl dál a on ho chtěl zavraždit. On to teda přežil, naštěstí, ale ono on má jo, takže to bylo takový, co mi teď úplně teď napadlo. Takže, to nebylo v tým 21? Rio. Bývalý Rio, on se teď jmenuje jinak. Vlastně tam za tím, jak se to jmenuje, dřív tam byla diskotéka, jestli to jste slyšeli třeba Hannibany. Jo, vím, kde. Ta část, jo. Jakoby směr k nemocnici, jo. A já jsem tam takhle nad ránem, na kontrole půl pátý ráno myslím bylo. A dívám se, jdu k té výloze a tam byly takový ty žaluzí a byly také rozcapený. A tam normálně, všechno rozflákaný, sklo, krev, všechno. Říkám, tyjo, co to je? Takže jsem zazvonil, mě zamčíno ten člověk, mě zamčíno ten barman. On mě otevřel a on byl celý normálně odkryl, jenom svítili oči. A já říkám, co se stalo? A víš, co mi řekl? Nic, všechno v pohodě, jenom mě bolí hlava. On byl v totálním šoku a on si to nepamatoval. On tam usnul, že jo? A tady ten prostě ho tam přepadnul, rozbíjel mu flašky o hlavu a tak dále, on pak spadnul, pak ještě vzal střep, normálně ho jakoby vrazil také do ucha a chtěl normálně jakoby podříznout, jo? On si myslel, že je mrtvý a odešel do další herny. Jo, takže já jsem pak viděl ty kamery a tak dále, takže jsem šel herny po hernu a autobusák, tam naproti ta hernička, tam on si panáček vesele seděl. Celý se umyl, ale tady si zapomněl flek na kalhotech, vím, že já už jsem ho poznal. A říkám, vy jste byl v Rio a tak dále, samozřejmě zapíral, takže já pak jsem mu velice slušně a decentně požádal, to víme asi jak, aby se šel k autu. Tam jsem ho trošičku, jakoby dal jsem mu náramky, protože už jsem viděl, že to je on, a v autě už se přiznal, že byl před sedmi dny, vyšel z lochu, že byl v lochu hroznejch let, to už jsem mi přiznal. No a pak se následně už přiznal, byl na kamerách, ke všemu se přiznal a řekl, že činu nelituje a že se nikdy už nenapraví. Tak ani zůstane v kriminálu. No, doufejme, že tam zůstane. Jdu nakupovat. A máme tady nejdřív Liberosečka A, no a já to pak teda ťuknu nějak na půlku, ať to bude. Kdybyste pak už neviděl, o čem nebyly otázky, tak o něčem mluvte. A já pak teda večer ještě vezmu si ten mobil, to si vezmu. Jo? Tak všechno víme? Mm-hmm. Jaký dotaz závěrečný? Že už tati může žít a to tady budu dávat dohromady. A trošku jako si tím vyhrajte. Jo. Ať se zabavíte, děti! Kam byste chtěli? Trošku ne, jedna odpověď. Kam bych chtěla podívat? Kam bych chtěla podívat? Například, tak mluv, budeme spolu odpovědět. Půjde odpověď s tím na svou otázku, to odpovím já. Já bych se chtěl podívat s vnučkama někde k moři, který jsem ještě neviděl. To je to jedno, který moře. Ale mě bylo nejlíp v Řecku. No, ty. Co? Ty mluvíš. Já už jsem si odpověděl na tu otázku. No, tak mluv ty na všechny otázky. Musíš jenom. Já tam ještě co musím říct. No. Já tam ještě co musím říct. Já jsem si vzpomněl na posmrtný život. No a vlastně my jsme ještě toho zlořáda dopadli s Rokym. S Rokym, který už je teda nahoře. Pak jsme byli na radnici, oceňování, normálně jsme dostali cenu, on dostal. Takže ještě tě zdravím Roky, tyjo. 13,5 roku byl se mnou, tyjo. Nevěrný Roky. Nejvěrnější kámoš. To proč? Tak jsem ještě musel to říct. Jaké máte plány na zimu? Topení. Vybrat bude chodit na dravo a topit. Topení, tady budem chalupce topit, já se nestěhuji. Já jsem řekl, že tady je svoboda, stěhovat se nebudu. Záleží tady na moji bláčku, jestli bude chtít, nebo ne, já nejdu pryč. Kolik jste, co? To nepřeštu, Kolik byste potřebovali peněz? Na měsíc? Ne, partneři tam jsou. Tak to je nejtrhu, to jsou tady, vás. Kolik jste? Já myslím, že už patu. Ne. Kolik jste přibližně, to tu. Jo. To tu. Jo, trojku. Umíš číst, chodil si do školy, tak si číst. Měli, kolik jsem měl partnerů, partnerek? 88. Hodně. To se nedá spočítat, bych to měl počítat od mladých let, tak to se nedá spočítat, ale měl jsem v životě 3 ženy. Jo. To stačí.
řekni tři. Tři čo? Já to nepřečtu. Tři auta, tady se ti líbí. Jo. Tak za prvé to je Mercedes, Bavorák a Užovka. Užovka? No. Ty nemáš Užovku. To je Maj Aleš. No, tebe. No, tak se mi líbí. Proč bych to chtěl, protože jsou to výkonné auta. Kolik byste potřebovali peněz? Já mi na... kdybyste bydlel v bytě. No. Já jich to spočítám ve dvou. No. Takových 15 tisíc určitě. To je málo. Zaplatíš toto za to. 20. A jídlo, a cigarety, no, a víno. Od cigarety. A víno. A víno není drahý. Až mi zaběhla limonáda. Co to je Moni? Já to nemůžu přečíst. Je to hezký. Ta šestka. Otázka je... Pro tebe. Já neumím číst. Otázka je pro Monču. Dobrý den, ještě moje otázka. Já ti nebudu číst. To tam je dlouhý. Jak pozdravou tchýni Halešovu a Jenčí maminku, Ani a babičku, otečení. Tady je otázka, či půjde nebudu práci. Rada bych, ale jsem dělala akurát pár budicích. No to bych musela mít doklady, jo? No to je druhá věc, že doklady mám spálený. No teď do práce bym já se nezabitu, až kdybych chtěla tu smlouvu. A že nemám nic život. No to bych chtěla, že jdu s normální život. Ty ne? To mám. Takže žijem normálně. Takže mám chalup. Tady je svoboda. Svoboda. No tak co tam jde? Čti pomalý, lebo taky máš tady letáva na zpátek. Co je pro vás v životě nejvíc? Pro mě. Děti a vnoučata. No? Pro tebe? No to je jisté. To je svět. Ani rada mám to. Co si myslíte o děti? Ho? Já to dám přečtu, Moni, co si myslíte o dětích? Tady otázka. Tady, ta devítka. Vztah rodiče na děti. Rodiče se má o děti starat, ne? Jsou to děti, ne? Myslím, že první poslední. A mě jsou zdraví. No a co tam je ta? Ty umíš čiznat, ty neumíš čiznat. Ale já na to nevidím. Ale nevidíš. Tady to desítka, co to je teda? Zalíbíste se, rozvedete. V životě, ne? Ne, zalíbíme se, protože jsme byli. To je jedna, my se tím nezalíbí. Nebylo třikrát a dost. Co třikrát si můžeš zobrat podstání tady co? No, to je dlouhý, to já. Věříte na posmrtelný život a proč? Já na něho věřím, protože jsem viděl v životě tolik věcí. Lezalo se mi o tom. Viděl jsem je před sebou. Tak si klepeš, ukaž, protože já to tady jsem viděl taky. No. Stál do Mramborák. No, věříte na posmrtelný život a proč? A že vše, co děláte, se vám jednou vrátí. Řekněte, jaký jste v životě udělali nejlepší a dobrý, špatný, nejhorší skutek. Nejhorší? Dobrý? No, dobrý. No dobrý děláš škodu, že jsi hodný. Že jsem, určitě koho jsem tenkrát mu pomohl. Dobrý skutek jsem udělal takový... Že máš moravské srdce. Že mám moravské srdce, nejsem lakomý. Já. Rozdávám peníze na počkání.
Když nemáš, tak ticho, zvoral si srdce. Takže sa mi vykašle. Áno, zvoral si akurát srdce. Akurát na nás nekašle, tady psychopat, no. Stará sú nás. To je všetko. Ačkej, ale... Špatný. No, som to videl. Zastal jsem si jednou člověka, který byli, já jsem na to neměl. No, který horší. Já jsem mu to na to neměl. Koho? Nám ho? Neznáš. Co já nebudu odpovědět, já jsem odpověděl na jedinou otázku, že bych chtěl jít do práce a začat na tom, že nebudu odpovědět. No já chodí tam na smrti. Lebo mi vytíká hníz. Ale co, že smrti? A ona ti řekla, že to máš nechat vytíkat, ne? Ne, já už si to mám provazovat každý den. Ale sestřička ti řekla, že to je dobře, že ti to vytíká. No ano, ale že těch místa uteče. No co, že smrdí. Myslím, že je skopitý, obvazí. Hoří to nebo? Nehořím. A na drobu už mi nechce. Ty tam je drobu? Mhm, jsem dal všechno. Tak to prostě ubejí. A tam není nic, co chci Bora dělat, když tam není. Tebe tam dám. Uhlí tam dám. No, uhlí tam dám. Topič ruku. Nemusím barvat, jde na drobu. No, je to pro mě jednoduché, tam. Všechno mokrý, já vím, že to není jednoduché, co mám já dělat? Jedné ruce tašku, druhé ruce berly, no? Jak to udělám, nevíš? No, ale normál, ale bez berly umíš chodit, jak se nasereš. Nerejpej. Mám nějak tohle spadne. No tak nevím, co můžeš udělat, hned neodkladit na zítřek. Lopatka. Lopatku zas. Ti spadneš. Je to mokrý. No, co to je? Voila, voila. Vidíš, jen zadýchaný. Zadýchaný, do kroky dal. Pro uhly. Pro mě to je jednoduchý. Ty nemůžu vůbec takové, ty pro mě to je jednoduchý. Jak trpím. No, ty trpíš. Dva kroky to už. Já jsem nemocný na plíce. No, ty jsi nemocný na hlavu. Ale jak ty umíš někdy tak pěkné chory v Libore. No, to si myslíš jenom ty. Cože? Ale nekeci prostě. Ty... Když já ty vždycky všechno obrátíš proti mě. Ale jak však si byl... Ty měl... na nadraží dojdeš, tam dojdeš, všude. Musím mít něco pod kůži. Jak jsi šel? Půlka ty jsi šel, tomu jsi si přišel. No, vidíš. Dal jsem to. Nezašel proto. Vím, proč roštuješ furt. Čím budem to pít? To se někdo ukážel ráno. A kostky, ne? Vyní se nám drevo. Není to. To je, no. Jdeme čekat. Já si prohlasím, jak moc se vlastně.
Hej, to jo. Mhm. A ubi je nejde. Nemůžeme pustit rádi. Je, proč to tam dáš, to je tak hnusný. No tak to nepíš, ty máš víno. Já ti každý, abys to pil, jak mi to chutná s tím. Na vodu je to lepší. No, to pil na ty dovolené. Na vitamín, no. No, oni. Otevírá limonáda, bude pít s multivitaminem. No. Škoda, že to nejde to, že nám lidi mohli odpovídat. Stream? Live stream? Já nevím, jak se tomu říká. Ty s ním mluvíš přímo. No. Jak se s ním mluvíš? To by bylo dobrý. Ptali na otázka, abych jim odpověděl. A ty to... Ty otázky musíš ti zodpovědět. No to jak by si měl tady, jak máš teďka kameru a ty otázky ti jedou. Ty nevíš, že kamera je ve mně, jsi v záru schovaná. Čtyři. Už odpověděl na ty otázky. To jde rychle, to musíš. Já vím. Já vím. Ty tady víš, že druhé. No. To bylo vždycky všude hodně živa. Já vím přesně, že tam jsou ty klády. Mm-hmm. Oni kecali, že tam jsou. Nikdo nevzal. Jediný, co tam dali, bez ještě. Jak to potáhnu? No, no. Nejsem jak, ale že to vzal na ramena a otáhnul to sem, protože má zdravé nohy. Normálně. Říkal, že je motorovka na těžina. To jde rychle motorovkou. No. To napsal moc dobrou otázku. Ta šestá otázka je moc dobrá. No co to je? Pro Monču. No, dobrá otázka. To by psal Kaleš. To psal Kaleš. On psal Kaleš, že by tak hezky psal. Ne. To by zase neuraží. Ty to všichni ještě vyrobili za komunist. No, jo. Ne? Mhm. To bylo. Nebo 68. Jsi přistal, ženě? Já musím. No, no tak musí, tak se podívej taky. Tak je iba 88. Tak 68 tam není. No, tak myslím se to. Na 66 jich tam je. Tam je. A čemu je ta tabulka vůbec? No, no. 68 tam je. Já nevím, já na to nevidím prostě, no.
fakt. Pozdravuj mi kolaku. Už pozdravila kolci? Nie, nie musela pochovat kolku. Kde nikdo ty nebyl, že? Jak jsme dali, tak Jari ne. Jarino, si mě se furtě pozdravuješ, víš kvůli čemu? Já bys mi donesl furtě. Ne, je Martěk po. Co? Zdraví mi vás. Burčák je v nejlepší síle teď. Moroníně. Vy jste chtěli vidět, co piju? Kdo to je debile, ještě vidět? Jarina, dívejte, co piju, jo? Pohodička. Dobíle, hned, pohodička. Kdo tady ještě byl v neděli? Ne tuto nedělu, tamto nedělu. Já nevím, jak to mám vidět. Tady bylo tolik lidí, jak dost to má pamatovat. Ne, tolik lidí, až tolik nebylo tolik lidí tady. A ty to víš, jo? Jo, já to vím. A na nich jsme zapomněli právě. No tak to řekni. No tak dobře, tady byl to chvilka holka. Ona byla vlastně Bohdaneč, byla na vlastních. Byli z jejich hlavy. Z jejich hlavy? Tak jak byla v těch lázně z hlavy, co se tady stavovali, tak vás pozdravujem. No, jak se byla? Gabira se volá. Gabi, vlastně jsem chtěl říkal, že mám netet Gabi. No už jaký, jo, jak ty hraje. Jo. Ty nevíš, jak se jmenuje, teďka jsi si vzpomenul. No a ty víš, jak se ho jmenoval? Ne, lebo se mě představil. Ne? Ne. Já skrytou tvář? Hm. Ne. Ne. Tak když jsou mladý, tak většinou mají. Jsi měla ty pěkný zuby, nech mě. Ono bylo tak staré, jo. Tak se o ně pečuje, jo. Nemáme čas. To je normální život. Já jsem normální život. Takhle nemáš. No, aha. Já nechaj, čo mám jednu. Takhle, ty máš mám jednu. No. Máš druhou. No, to ty si končil, ne? Aha, já jsem teď nechal. No, to je píč. No, počuji, dá si to přiložit, tam je napsaný. No, pošle do videa, oni to přiloží. Anglický moment. Přiložte to. Počkej. Excel, přísek, dva, to zahleda. Kolege. Facebook. Kolek. Ale bude nějaký kolega. No. To máme vyřešit ten sešit. Budete vidět, co já mám trapení. Vyřešit ten sešit máme? Tak od tady vrátka. Nemůžeš. Já mám srandu, ne? To je vrátka. Vy vidíte lidi, ona to vždycky bere všechno vážně. No, bo to u tebe ty jsi schopný. Já mám kurvy po ruce, protože to mám z toho, že se nevyspalej. No. No kurák. Pšt. Já ho si nespím. Hůry? Hůry komu? Ty jsi nespoň, tu si očeliš po celý den. Hůry komu? Jsem nespal. Já si ještě vitamin, vitamin si mozku. Ale hůry čemu jsem nespal? Hůry komu? Potkaň. Hmm. To jsme mu neřekli, jak koupil. Sedno. No takže budem trpět moc, jo. Tak to řekni. No ale když tohle, to ještě půjde do mínusu. No, ty máš to moravské srdce, no, ale má pravdu, dneska ti koupíš šest vín. Schovat. Já jsem ti řekl, že nebudu schovat vyberat, promiň, nebudu, ne. A oni to nerozkoušou, tady to. Už se schovám. To schovají pije, to schovají. Na co schovat, potom se to vypije, money, dej, no, tak ne. Na co to budu schovat, tak já ti to schovám. Tak přinesou. No tak tady... Jediné, kdo ti přinese, to je ta Bora, to zase jo. Ne, Elča. Ano, ale... Ne, jo, ta Bora taky. No tak nechci chci. Protože... Někdo měl spýtoval svědomí. A dáme si.
taborák. Taboránek by to asi dobrém, to mělo dosti, ne? Jo. No jo. Od koho, liba nepůjde, jo, mně to je jedno, od koho to vidí. Tohle to bude svatba. No. Tady, tam se mi stalo. Už bude půl hodiny. Ty, já bych tebe poslala nakupovat. No, dívej, už 3/4 hodiny mluvíme. No, tebe bych dala kdyby ti auto, napsala bych ti seznam a bohu, a jdi ty nakupovat. No, že on to umí rychle, no, se rozběhá a vyjde, co je. No. Myslím, že to všechno rychle nevíš, kolik víš, kolik lidí chodí, prosím. Vždyť, kolik hodin. Co mi se poslou? 68. Jdeme osmi desátosm. Ty máš 68, jak to? Pošli jak rovi, ti pošli drobáček, nevíš, máš jeho dres. No, jak rovi. Jako, myslíš, v doláre? No, to mi je jedno, jsem koukal na to. Já doma pošli v doláry. Já nemám doláry, já jsem delegáce. No. To říkal v tom filmu, zkouče se na... Ne, jsem to byl, pošli kurva buton tak. Mírajček říkala, nechce, já nemám doláry. Ne, to bylo básní. Mně se líbila ta scénka, jenom potom mluvili Jagra a Haška. A hral tam Grznár a ten... Genser. No. Suchá, ne? A jo. No, to byla sranka. No, to... To bylo vlastně, to tedy udělala mi tu cenu. OK, no, to bylo no. Jo. No, tak on byl a je furt dobrý. No si zaslouží. Od 17 let je v NHL. Teď nevím, jestli je. Já možná trochu už je starý. On už to nevydrží tak dlouho na ledě. Ne, čo mě ti nechal? Kdo je starý? Nečumím. Jágr na hokej už je starý. 50 roků mě nechal. Ale vůbec ne. Běž to zkusit na ten let. Když chod má něco s kýčlema, s kulenama. Můj, můj, co nevyznáš ve sportu? Ne, vůbec, to bylo. Kdyby nedalo, tak bych dělal. Nedává už. Ještě, ale tak jsou zeptej, jo? Co? Jestli to Jagr dává ještě, nedává. Proto třeba šel někdy nastoupit ještě zakladno. To je to už, jako... A ty to dáváš? Já jo. Ty za co hraješ? Já mám tady hokejku. Za co ty hraješ? Na Pardubice. Na chatrč. Tak, pivosové, tento videosák ukončuji. Slyšeli jste, co jste slyšeli, nicméně byl jsem teď dát Monče, Foun a Agrobanku. Uvidíte, kdo tam je. Jste tam ještě Rybolesiček a Střízliv. Kolik má Vajnosu. A... Co nám řekne Monča, proč neodpovídala? A nejenom to, protože tento videosák mám stále roztočený ohledně Sojky Marušky. Uno, duo, tre.